dalšího videa a dnes se podíváme na pokračování hry Afraid of Monsters. Začneme tam, kde jsme včera skončili. A bylo to moje velká, když jsem přepadl. Tak, ale hodně málo baterie. To, takže musíme rychle co najít. Tak byl, někoho. No tak. Tady byl jeden, tady byl ten hrozně rychlej, jo. Tam. Au. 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 Bože.
nějaký ten duch. Já se napřehoval. Ten duch je posledná, mě letěl, tak to jsem z toho, co jsem hodně, ale to jsem to přehnal. Au, zatím blokla. Zkusíme ho obejít. On to tam blokuje. Au. Haha, tady jsem teď. Tam už ani nemůže mít. Libovka. Lol. Musíme jenom dvě. Oh. Tak jo. Už cípni. Oh. Cípni. Cípni. Oh. Nechoď za mnou. Nemám tě rád. Sakra. Vlako mě. Žije! Já teda to hrám 4 naboje,
co dzieje? Kurde, to mam jak na pył. Co jest zasobnik? On wymyślił kiepki proste. Musisz! Musisz odbroić. Ale raczej bych nie chciał tylko uciec. O, to ma się krytykowane. Trzygał trashcan. There's something in the trashcan. Można już teraz wyleć. Yes! Nie mu to nie wadzi, ale... Dobrze. Damy sobie save F6. No, ale już reset na boju. Ja to zabił. Yes. Muszę przejść przez tej grze. Aha. Tak to mnie nie widzę. Tak, jakie baterki na B. Siłoty. Siła mamy dostatek. Ju. O! Oh. Dobry! Co tutaj? Wow! Jestem debil! Krzup! Tak. Potrzeba mi to tutaj potem parapetu. O, parapetu. O, to sobie nie libi, to sobie ani trochę nie libi. O! Wytaki! F6, ja to wrócę i odskrzyj do kogo. A co jest to dla? Tutaj po parapetu. No! Bijem! Nie będę się wybrał, ale stanę sobie to dobre kobiecy. Tu się to wypierać, ale nie będę potrzebować. Tak jo. Bardzo się troszkę oświetlejszy czas, wiecie, co się chodzi trochę. Dobrze, połóż się brakujący. Co tutaj? Co ty tam? Cię widzimy. Haha. Nie muszę się udzielać. Ani hówno. O! No jo, to dziwne. Au! Au, co było? Dobra, no jo, ulosimy to. To jest mi was od HP, ale tak co, nie mamy. Lepszy już ustawę, dobra. Haha. Sam debil? A sam nie trafię? Brakujący? Pardon, nemám tu sádru, tak se mi špatně líbá. To myší. No jasně, vidíte, jo, normálně přešu dvě rány brokovnici zblízka, no, dobra. Vypočili jsme si několik nábojů. Taky to nebudu ukládat. Oh! To je nějaká jiná pistola. Jo, je, no, mám pistola. Tak co, co mamy dalej? Dobra, mamy tutaj F6, nie wiem co jest tutaj. Nie sam nie najlepiej popę. F6. Joo. Wow! Aha, to ma troszkę inny kalibr niż ta przedchodzi zbrania, w sensie za się 3 rany, ja bym nie pojedynę. Okej. Do dziobie hry by miały dać więcej nabojów. A więc wszystko.
On se neudusil, F6. Všechno tady rozsekáme, ať máme nějaký bonus, když toho něco padne. Co máme tady? Nic. Ne, co poličce nic není. Jsem rád aspoň, že nemusím teďka používat tu zatracenou baterku. Tu baterku, co je tady? Nic, nějaký větrák. Co to je? To je co je? Co to je? A tam se má rodina. Co to bylo? Byla nějaká rukohlava. Oh, musím to chovat. Co máme tady? Nic. Co máme tady? Šachtu. Tady co máme? Zásobník! Paráda! Přebíme. Lepší. Můžeme tady co udělat, nemůžeme, musíme mít čachtou. Kde nás určitě na nás brčkej nějaký hajzl? Ne. Asi ne? No jo! On má helmu. To je nějaký dělník. Oh, to nechce, to nechce. Ah, moje baterie. Co je tady? Nic. Dostala to svině. Jde na... Cože? Jak jejich doupě? To přeží. Load. Já jsem teďka hru vypívala hrozně moc nábojů. Úplně zbytečně. Jak bude tady? To si kosy neděláte? Veselek. To nic nebylo. Má se čít rána, ne? Dvě. Něco se s tím lidé, no jo, to stačí. Bo ne, netačí, když mi můžete dělat něco víc, chcete. No jo, dobrý. E6, tady budou ty šulínci. Tady se bylo, nebo bylo? Jo, bylo, no tak. Číty. Tam jde? Tady bude jeden. Asi klid. Dobrý, je tady šákej. To měl nějakou party, tak měl. Ne, jsem se mnou střel. Už tam jde blikat, podím se na očička. Tady jsou ve skřínkách, ne, no, nic. Nic a nic. F6. Save. Hajzlík! Neměl, tohle to neměl, jo. F6. Dobrý. Co tady? To je větrák. Jo, takže jsme se posunuli od... Jo. Takže tady projdu. Tak aha, můžu jít tady. F6. A nestává to hlavně. Je mi to jenom svrklo hlavu. Dobrý, dobrý, dobrý. No, já vidím, že tady to dáme. Tady to utnem. Doufám, že jste si užili tuto epizodu. Dejte like, dejte odběr, dejte... Sdílejte. Moc mi to pomůže. A mějte se. Čau, čau.